Hej, bylo tady tolik místo, jak jsme začínali a už. A jo, no. Netolerantně. Romantičně netolerantně. Romantičně? Jsi romantičný? Mám to najít stejný. To mám si myslela, aby to pohudila. Já to mám si to pohudila. Ale děti, já nemám takovou hlasku. To je falešná lidia. To je prostě mi si tady tak gramáčej. Tak kdybyš měli si vyhrát. To je tím, že jsi nepovedl. Naaaaa! Zrovna jak se plákám, já tady celou rodinu dělala. Sakry. To je tak krásná výstava. Do opět. Tak já to můžu zažít, že? To? Je to